Pojď, si pro balón, pojď si pro balón. No, ať tam nechodí všichni. Podrž to! Bez balu tam. Pomůžeš. Nevadí, pojď zpátky, pojď, nic se neděje, pojď. Otoče jenom, ženy, otoče. Maty, no, ať nerozehrou, Maty. Pojď, jenom to posun to. Tak, dobře, posun to. Posun, tak, skvěle, dobře, posun. Pojď, nemá, každej. Dobře, Martino, dobře naražený. Drž to! Nevadí jedno, pojď doražu! Máš sám! Sám si, dávej si. Nevadí, pojď. Jedno, pojď, nic se nejde. Martino, dobře, nespětí, dobře. Pojď doraž, pojď na jen! Dobře, my se brojí, pojď! Pojď, nevedle nich. Pojď dopředu, pojď ale do prvního. Sám. Drž to. Dobře, halo. Pojď ale, pojď tam. Ne, Zdeny, pojď halo. Pevný, dobře do zádu za něj. Pojď teď dopředu. Doraz! Daj, rozhodčí, pojď, rozhodčí měl malo, pojď. Modrý máme my. Pojď, hrajou, budou hrát. Pojď, hraj, pojď, duš. Pojď, znova příprav, utrpělivej, pojď, ale drž ten balón. Ale ať nedaj, pojď, posuň to. Jendo, výborný nádej, dáme dobrý balón. Pojď, otoče, Jendo, otoče. Posuň to, tady to posuň. Pojď. Haló. Pojď, tady. Vyhrejte souboj, vyhrejte to. Mezi, jenom, mezi. Odskoč. Pojď. Pojď!